Tak, jsme zpátky s druhým videem, pokračování. Protože minule, ale jak spínká na pík, má zavřený očička a spí. Minule, když jsem spojoval ty tři videa dohromady, tak to prostě se nějak pomotalo. Tak uděláme prostě samostatný druhý díl. Takže, víte o základu morčátek. A teď se jdeme, když si chcete s nima hrát, mazlit, starat se o ně, co je potřeba. Takže, tak jsem si to připravil. Hele, nic neskazíte, když si koupíte knížku Morče. To prostě lidi samozřejmě píšou, to je blbost, tohle je kravina, tohle. Ale základ se tam prostě naučíte, správnou péči, jak máte to morče držet, jak to morče se o něj starat, jaký má mít teploty, jak se stříhají drápky, jak ho obrušuje zuby, co můžete pěstovat, že můžete doma mu pěstovat prostě salát, trávu, cokoliv. Hele, nic neskazíte, když si koupíte nějakou knížku o morčeti, podívejte se, co já mám knížek o zvířatech. Takže jako koupte si, stojí to hele plus minus stovku, tak to není taková strašná prostě darda. A dozvíte se tam něco, co jste třeba vůbec nevěděli. A teď. My jsme si řekli, jak morče bydlí. A teď, když si chcete s morčetem třeba hrát. Morče je dobrý, když ho máte na klíně nebo něco. Podívejte, tady máte podložky. Tohleto je ideální podložka. Normálně na internetu napíšete pilíšek pro morče. Ze spoda je to šustákový, takže to neprosaje dolů. Teda hele, ve skutečnosti to prosaje, jo. Ale ne tak rychle, takže nebudete mokrý, nepochčije vás. A tady do toho dáte morče, tady má takový měkký kožíšek, šup a hrajete si hodný morče, hodný morče, hodný morče. A ono chsusnou vás, kousne krve, jak zvola, že jo, ale to je jedno. Nebo, pak jsou tady takovýhle tuli pitlíky. Takhle si to morče do toho vleze, schová, může tam spát. U chlupatých morčat se to moc nedoporučuje, když je teplo, protože oni se přehřívají tím. Ale prostě vyrábějí takovýhle tuli pitlíky. Nebo jsou jenom takovýhle podložky, které můžete dávat třeba do domečku. Nebo pak jsou tady takovýhle vlastně domečky už látkový. Vy takhle postavíte a to morče v tom bydlí. To se mi moc neosvědčilo. To je, mám spíš na výstavě, protože to morče potom hned leze, takhle to zvrhne, takhle to zemajíká, pak na tom leží. Čůrá a kadí do toho, takže úplně bez problému. Pak dělají ještě takovýhle různý tunely. A nebo takovýhle utahovací pelíšky. Takhle to stáhnete a můžete to roztahnout, stáhnout. Ty jsou taky dobrý a ty můžete i použít, když třeba cestujete. To morče máte v nějakém lavoru klidně. Tak to tam posadíte, morče to posadíte. Prostě, ale musíte to prát každou chvíli, protože to morče, prostě jak jsem říkal, čůrá, kadí pod sebe, tomu je to úplně fuk. To se prostě vůbec nesnaží. Teď, ještě co jsem vám nedořekl. Jsou lidi, kteří jsou alergický na seno. Jak jsem vám v první verzi ukazoval, v prvním díle, že musíte mít seno, tak existují takovýhle sušený sena, který jsou v bloku. Jeden blok je 10 litrů usušeného sena. A to nepráší. Není to takový jako sený. Je to tvrdá kostka. Hodně tvrdá kostka. Takže ta je dobrá v tom, že když je někdo jako málo alergický, nevadí mu tolik seno, ale prostě nechce klasický seno, tak jsou dobrý tyhle ty bloky. Morče si to okusuje a vám nepráší seno prostě po celém bytě. Ale to jsme odskočili. Ukázal jsem vám, když si chcete s morčetem hrát, šup. Hele, hračky pro morčata jsou prostě blbost. Morče si nehraje. To ho prostě nezajímá, nebaví. Jako jsou lidi, kteří je naučí různý triky. Ale prostě to morče bych řekl, že to dobrovolně nebaví. Jo. To morče prostě baví jíst, spát, kadit. To je celá parda morčecí. A teď. Co potřebujete ještě k výbavě, když se chcete starat o morče? Potřebujete kleštičky na drápky. Takovýhle kleštičky si koupíte normálně v akvaristice. A u morčátka, když jdete stříhat drápky, jsou dobrý. Když máte morčátko se světlejma pacičkama, tak tam vidíte, kde co můžete ustříhnout a co nemůžete ustříhnout. Ale on spí a oni spějí tak, já je nechci tahat teďko. Ale když vezmete morčátko, který má světlej drápek, tak to prostě uvidíte. Tam je taková červená žilka, ta končí a zbytek je jenom průhledný prostě dráp,
A to průhledný můžete bez problému ustříhnout. Pokud se vám stane, že morče zastříhnete, trošku teče krev, tak se vůbec nic neděje. To prostě, ono to během pár vteřin přestane týt, jo. Nesmíte to zastříhnout moc samozřejmě, že jo. Ale říkám, kdyby prostě kapička krve, tak se nezblázní. Ani morče, ani vy. Takže je dobrý dávat pozor, ale prostě ostříháte drápky. Jde o to, aby se ty drápky nekroutily, aby nebyly takhle a takhle do strany. Morče by mělo mít takhle drápek. Takže tohle, co je navíc, takhle ustříhnete, aby bylo takhle a nekroutilo se mu takhle na ležačku. Teď morče. Lidi říkají, že se morčata nekoupou. Hele, třeba baldvini, to jsou dobité dobytek, prostě to musíte jednou za měsíc vykoupat. Existují normálně šampony pro morčata, vidíte, For Guinea a Pix. Existují i pro hlodavce šampony pro křečky. A nebo si koupíte dětský šampon z pH neutrál. Je to třeba ten Johnson's Baby nebo tak. Prostě pro batolátka, pro miminka. Morče namočíte do vlažné vody, do lavorku, vemete ho šamponem, spláchnete ho, utřete ho do ručníku. A i třeba, když je hodně chlupatý, ho vyfénujete, není problém. Holý morčata stačí utřít do toho ručníku. Druhá, takže potřebujete nůžtičky, potřebujete šampon. Když máte chlupatý morče, tak budete potřebovat tohle. Samolepící takhle ču, protože budete mít chlupy úplně všude. Když to máte, tak já i takhle přejíždím chlupatý morčata. Protože oni ty chlupy, který mají takový ty volný, tak oni se bez problémů dají vyčesat. Nebo vykefovat. Tadle je základní hřebínek pro morčata, takhle to vemete. Šup a jedete hodný. Chlupatý morčata to mají rádi, holí teda těžko, že to byste odřeli. A potom morčata mívají suchý drápky, a teda drápky, suchý pacičky a suchý ouška. Tak já jsem na to se zjistilo, že je nejlepší takováhle dermální emulze, která se používá na léčbu suchý až velmi suchý kůže. Prodávají to klasicky v lékárně. Stojí to teda 200 korun. Ale je to dobrý, když si dáte trochu na prst, je to jako mlíko, dáte si trochu na prst a takhle ze spoda morčeti projedete pacičky, takhle mu projedete ouška, oni se mu namastějí a nemá je takový ty suchý šupinkaty. No a potom v základní morčecí lékárničce byste měli mít ještě dvě věci. A to je Lamizil na plíseň. Protože prostě morče, ať máte sebe větší čistotu, tak může chytit plíseň. Většinou je to ze sena. Prostě koupíte ve Zverimexu značkový seno, ale jsou tam nějaký patogenní zóny a to morče chytí plíseň. Tudíž plíseň se objevuje, takový bílý šupinky se dělají a většinou z toho vypadnají chlupy nebo tak. Takže stačí normálně vzít Lamizil, to místo plus tak půl centimetru kolem namazat, za druhý a třetí den znova a týden počkat. Hele, mám 100% vyléčenost u všeho. Ale prostě to, že máte plesnivý morče, není, že byste se o něj nestarali. Prostě ze sena, z hoblin, z trávy, přinesete venku trávu, to morče to prostě chytí. A druhá věc, používám Hemagel. Morčata se poškrábou, drápnou, otvrdí kus dřeva v seně, nebo běhá, prostě škrábne se. Jakmile mu někde teče krev nebo je škrábnutý, namažte to Hemagelem. Ono to tam vytvoří takovej jako filc, nebo film, teda se tomu říká, a budete mít úplně v pohodě za 2-3 dny pokoj. Takže tohle je taková základní lékárnička, kterou byste měli mít, když máte doma morče. Tohle můžete nahradit indulónou, řekně. Tohle to můžete nahradit dětským pH šamponem. Tohle, pokud to morče nebude plesnivý, nebude poškrábaný, zatím jít nemusíte, dokoupíte to prostě potom, jo. Ale nůžičky na drápky jsou jako základ, ten byste mít měli. A když máte chlupatý morče, tak hřeben. Abyste ho nějak vykefovali, hlavně jako opatrně. Tohle je dobrý, že to se tam nechytají ty chlupy tolik, protože v klasickém hřebenu se zasekne, můžete je vytrhat. A to by ho bolelo. No takže hele, myslím, že jsem vám vysvětlil, co potřebujete jako základ, když si chcete koupit morčátko.
Samozřejmě potom je, čím ho krmit a takhle, to si najděte na netu, jaký potřebuje vitamíny, minerály, nebo vám to můžu znova nahrát potom. Ale jako u mě je to taky kontraverzní, že já krmím tím, co se třeba nesmí, jo. Takže tak, hele, 10 minut. Tak jo, druhá verze, papa, majte se, majte se.